Moji milí, přeji všem krásný den. Jak se dnes máte? Jsem babička Míša a vítám vás u svého dalšího videa. Máme dnes povídání u kávičky s listováním časopisem a jak jsem slíbila, celý časopis bude pro háčkařky. Samozřejmě pletulinky koukejte taky, to vůbec není nic proti ničemu. Samozřejmě vám moc děkuji za všechny palce nahoru, za lajky, děkuji vám za krásné komentáře a děkuji vám i za odběry. A pokud nemáte, klikněte na ten zvoneček, no a budete mít odběr a když budu mít nový video, tak vás to upozorní a nepřijdete o žádné moje video. No a dáme si tu kávičku, doufám, že vy máte taky kávu. Ledový čaj, džus, minerálku, cokoliv, protože je teplo a musíme hodně pít. No a chci prolížet. Máme si prolížet tenhle časopis. To je vidět celý. Má podtitul Home Sweet Home. Domov sladký domov. Takže tam bude hodně věcí, které se týkají dekorací doma a různých doplňků. Skočíme ten úvod. No a první, co na nás tady vyskočí, je takový krásný medvídek, který má 15 cm uháčkovaný. Tady je ten návod k tomu hned. A drží takovou rybí kostičku. Je teda moc hezký. Je vyrobený příze šíp je stone vašet. Nevím, neznám. Kde je 78% bavlny, 22% polyakrylu a 130 metrů má 50 gramů. A pak šíp je z katona. No fakt tu firmu neznám. 100% bavlna, 25 metrů na 10 gramů. Z té potřebujete tu bílou na rybičku a trošku tý černý. Háčkuje se háčkem číslo 3, potřebujete samozřejmě výplň a tak dále. Ale co je na tom teda důležitý, v podstatě na toho medvídka nepotřebujete toho tolik a když máte nějaký zbytek, tak prostě ho bude trošku větší nebo menší, že jo? Ale ten návod v podstatě můžete použít. To je šikovní u toho háčkování. Tam máme dál. Tak máme ten návod. No a tohle mám fakt ráda. Takový ty různý obháčkovaný skleničky. Tady jsou takhle tři. Jsou dozdobené takovým přívěskem se srdíčkem. Tady je s balíčkem. No, prostě můžete si to ještě dozdobit, jo. Ty jsou ze 100% bavlny, kde je 90 metrů na 100 gramů. Háčkem číslo 4 se háčkuje. A je to na skleničky vysoké zhruba 8 cm, obvod 22 cm. Takže na takový ty normální, co máte na svíčky. Jo, ještě vám pořádně ukážu. No, vypadá moc hezky. Ano, když pak svítí vevnitř svíčka, tak krásně vynikne ten vzoreček. A to já mám právě ráda. Já mám takhle obáčkovaný taky některé skleničky. No a tohle mě teda úplně teda dostalo. No to je ta krásná taška. Fakt nádherná. Vzoreček není nijak složitý. Tady to je všechno takový vysvětlený, jo. Je to teda německy, no, to neulviním, že jo, je to německý časopis. Ale dneska není problém si to Googlem přeložit. Jo, tady jak se dělá ten vzoreček. Taška je uháčkovaná z bobiny Premium 5 mm, což my máme spoustu takových, se dá sehnat u nás. A je to háčkováno háčkem od 7 až do 8 mm, můžete použít. Takže je to určitě i rychle uháčkovaný a vypadá teda nádherně i v těch barvách, kterých je prostě úžasná.
taková načasová. Když si uděláte třeba šedobílou, tak to fakt můžete pak vzít čemkoliv. Tady je to taky takový prostě úplně super. Další, co to máme, jsou háčkované rakety. Krásně vám je ukážu. Mají takové ocásky, jak za nima jde z těch trysek. Tady je to takhle krásně barevný. Tady to fakt vypadá jako oheň. No, z týhle je to takový vesmírný. Tady je samozřejmě zase návod. Všechno je tam podrobně vysvětlený. A ty návody jsou fakt šikovný. Už jsem na to koukala. Tady to je z bavlny 50 gramů 125 metrů, což je Catania a Camilla. Jo, takže není problém. Háčkuje se háčkem 2,5. No, oni si ty hračky musí háčkovat menším háčkem, aby tam nebyly díry a nedostávala se ta výplň ven. V podstatě je to háčkovaný krátkýma sloupkama a pak je tam ta ozdoba, to okýnko přiháčkovaný. No. Tady jsou taky krátké sloupky na těch to, co z toho jde. No, nebude určitě složitá na uháčkování a vypadá to moc hezky. Je to určitě hezký dárek pro chlapečky i k Vánocům. Nebo k nějakému svátku, k něčemu. Fakt vypadá moc hezky. A když se to udělá opravdu z té bavlny z Catanie nebo z Camilly, tak to můžou mít i malinké ty děti. Protože ty mají certifikát. Jo, tady jak se tam přidělávají ty třásničky. No. Co je tady další, tak je vlastně polštář, do který si dáváme ohřívací lahev, ale vůbec si to tam nemusíte dávat. Je to prostě polštář s kapsičkou a můžete si tam dávat, co chcete. Vypadá taky moc hezky. Taková sovička. Tady možná lepší. No, a co tady píšou o tom? Polštář má rozměry 30x40 a je to z příze, kterou vůbec neznám. Durable Forest, to jsem v životě neslyšela. 45% akryl, 37% merinovole, takže merina, že jo? 18%, no, co je tohle? Tam si hedvábí. A 187 metrů na 50 gramů. A je potřeba 200 gramů tý hnědý. No zase. Je v podstatě jedno asi, z který to budete dělat, protože je to polštářek a ten můžete mít taky trošičku větší nebo menší. Ten polštářek se tam nacpe. No, tady je, jak je vlastně ta kapsička, tak je zapínací a můžete si tam dávat různé věci. Další je prohovaná deka. Samozřejmě takových těch různých přehozů přes nohy, přes sedačku, přes ruce, jo, když se chceme zachumlat. Tak těch není nikdy dost, takže taková nějaká háčkovaná by se určitě hodila. Jo, tady píšou rozměry 100 cm na 75 cm. No, fakt taková chumlací deka. A ten vzoreček je taky hrozně jednoduchý. Takže to zvládnou všichni. No. Všechno je to vysvětlený, hezky je to popsaný. Je to teda háčkovaný ze 100% akrylu, kde je 295 metrů na 100 gramů a háčkem číslo 5. Já mám taky háčkovanou deku, co jsem si dělala ze čtverců, takový ten babičiný čtverec, úplně obyčejný. Dělala jsem teda ji z bílo-růžový příze Gloria, ne Gloria, Batole. A
tam je teda hodně metrů. No a mám ji prostě už dlouho, peru to v pračce, když je fakt zima, jak si třeba vemu, když koukám na televizi nebo tak. Takže fakt ty deky i z toho akrylu jsou v pohodě. Já ono musí být jen vlněný. Mě fakt ta vlna kouše, prostě já za to nemůžu. Takže se vůbec nebojte to dělat s akrylu. Naopak, to je výhodnější, protože to můžete šupnout do pračky, vyprat to a nic se tomu nestane. Takže to, kdybyste měli vlněnou, jo, hřála by asi víc, ale je choulostivá, musíte s tím opatrně. A to prostě takový to běžný, když to máte někde doma, občas třeba na to něco ukápne, trošku to někde zmažete od něčeho. Jo, to se může stát, tak pak se to hůř pere. No a když to zakrylo, tak je to bez problémů. Tady tomu říkají, jak se to řekne česky, něco jako lampion, jo? Prostě takový lampy na ven. Že si je můžete dát na balkon nebo do zahrady. No, jsou to v podstatě takovýhle jakoby tašky nebo košíčky. A do toho si lupnete flašku a do toho si dáte nějakou svíčku. Tak. Jo, tady je to krásně, jak se to dělá. Tady je to dno. Taky nic složitýho, prostě jenom proužky. To je teda asi háčkovaný ze 100% bavlny, to jsem nekoukala. Já se musím podívat. Jo, 100% bavlna, zase 120 metrů na 50 gramů, takže klidně Kamila a Katania. No a teď, bez úžasný halloweenský žabáci. Ty jsou teda super. No to je starší číslo. Já jsem to sice koupila teď, přišlo mi to nedávno, ale je to starší číslo, takže prostě asi v té době zrovna byl Halloween. Ale tak uháčkovat si je můžete i předem, že jo? No tady je, jak se dělá ta dýnička. Hezké to tam namalovaný, vyfocený. No tady jsou žabáku nožičky. Fakt je to hezký. Je ta hračka hezky popsaná, jak si ji udělat. No, tady jak se to k tomu přidělává. To vlastně dost dobí. No a další. Už je tady na téhle stránce. Jsou takyhle krásný polštáře, na který taky využijete spoustu zbytků bavlny. A nebo akrylu. Jak chcete. Tady teda to mají z bavlny, ze 100%, ale ta bavlna taky se dá prát, no. Ale musí se trošku opatrně, že on záleží, jakou máte taky. Takže tady je to ze 100%, kde je 90 metrů na 100 gramů. Jak je to velký? 30x60 nebo 30x50. Tak si je prohlídneme. Tady je návod, že kdo umíte podle takového návodu háčkovat, tak úplně super. Tady je to víc popsaný, tady jsou knoflíčky, jak se tam dávají. No, tady je návod na ten další polštář. No. Máme takhle krásně. No a další ozdoba, buď domácnosti, anebo hračka pro holčičky do kuchyňky. Krásná muchomůrka. Když uděláte hnědý klobouček, tak to bude hříbek. Jo? Zase. Fantazii se meze nekladou. Co tady píšou? No, je to ze 100% bavlny, 125 metrů na 50 gramů, takže klidně můžete použít Katány a Kamilu. Háčkem číslo 3. No a jsou krásné ty houbičky.
Moje kamarádka, ta vždycky na podzim háčkuje celou takovou sadu různých houbiček. No a pak to je v domově pro seniory a pak to tam vždycky mají vystavený. Je to jako ta podzimní dekorace, mají tam takhle listí různý k tomu, i uháčkovaný nebo upletený. A vypadá to strašně pěkně. No, ale je to i vhodný třeba pro holčičky na hraní, že jo, do kuchyňky. Když houby se dávají, že jo, do jídla. Stěhují houby na různý způsoby. No je to tu fakt i hezky, že to je fakt vidět, jo, jak co děláte, jak to vypadá ze spodu. Je to tu fakt hezky napsaný. No a teďka toho budu muset udělat. Je dráček. No prostě dráček. Toho asi budu dělat. Ten je ze 100% polyesteru. On je ze žinilky víceméně, že jo. Tady je 100 gramů, 120 metrů. To určitě najdete nějakou. Háčkuje se háčkem číslo 5, takže to jí docela přibývá. Akorát potřebujete teda ještě ty očička, no a dvě barvička byste měli na toho dráčka, můžete ho udělat i z jiných barev. Tady je krásně vidět zezadu, jak to má ty puntíčky. A dráci jsou v naší rodině hrozně oblíbený. Viděli jsme spoustu filmů a seriálů, kde byly draci. A dcera třeba je i sbírala jeden čas a má takový velký, no prostě jeden drak stál hrozně moc, ale má je. I kamarádi sbírali v té době. Takový fakt z takhle velký, jo. Tak pořádný draci. No jsou to naše oblíbenci. No a aby dámy měly i něco na sebe, tak tu máme takovýhle svetřík. Taky není špatný. Tak je na ten podzim, úplně bez problému, na něco. Není to úplně kekeku, i když tam je stojáček. A je to takový poncho pullover, tomu říkají. A je to... Jo, tady to je. Je to z Drop Sky, 74% alpaka, 18% nylon, 8% vlna. V 50 gramech je 190 metrů, háčkuje se to háčkem číslo 5 a mají tam velikosti od SK až po 3XL. Takže stačí i kouknout na drops, aby to mít třeba v češtině. A nebo teda musíte podle toho návodu, ale většina těch, co oni takhle publikujou v časopisech, tak se dá najít i potom u nich. Tak zkuste ještě pohledat, že jo. Jo, je tu i nakreslený ten návod, abyste viděli rozměry, jak kde máte to mít široký. Samozřejmě si musíte udělat vzoreček. No. A je hezký. Tady je ten vzoreček ve schématu. Většina z vás už umí číst ze schématu. No a tady je takový háčkovací lexikon. Vždycky v těchto různých časopisech se něco jakoby učíte. Nebo jsou tam aspoň ty základy, aby když si vlastně úplně začínající háčkařka nebo pletařka koupí časopis, tak aby tam byl takový ten úplně základní způsob, jak se co dělá a tak, aby byly v obraze. Takže tady je taky. No. Tady je vlastně dole, jak si změří ten vzoreček. Tady je začátek. No, jak číst vzor, že jo. Je to prostě takový. Tady jsou potom zkratky. A je to vypsaný, co to je. Jo, určitě zkratkám nerozumíte. Zrovna na tom dropsu. Mají zkratky spletení i zaháčkovaní přeložený do češtiny. Já jsem to dala do mojí IFKY skupinky, takže to tam najdete taky v souborech, anebo teda na dropsu. Jo, je tam víc jazyků.
je tam třeba francouzština, španělština, italština, já nevím, co, kolik je tam přesně jazyků, ale je tam hodně. Takže můžete i tam použít jejich. Tak další tu máme krásný šátek. Ten vzoreček je fakt jednoduchý. A mohl by to být takový základ vaší garderoby z duhové klubička. Jo, když si to uděláte z barev, který máte, v které máte laděné své oblečení, tak ten šátek to nádherně doplní. Já mám doplňky vůbec ráda. No, aby jsme nezapomněli na malé děti zase, tak tu máme krásnýho krokodýla. Vidíte, no, úplně úžasný. Pěkně uličkej. Tady jak se dělá očičko. Tady je háčkovaný, je tam jenom korálek, není to kupovaný bezpečnostní očičko. Je to teda zase 100% bavlny, 125 metrů, 50 gramů. Kamila a Katány, že jo. No, tady jsou obrázky, jak vypadá jazyk, zuby, pacičky. Jo, všechno tam je hezky vysvětlený a nafocený. No, tady je dráček vzadu. Jste viděli, jak vypadá i spoda. No, tady má tu pusinku. No tak. No a myslím, že to je všechno. Ne, není, není, ještě, ještě máme. Tohle je takový ten středový ubrus. Já si teď nemůžu vzpomenout, jak se tomu říká. No, prostě si nemůžu vzpomenout. A je... 100% bavlny, zase 125 metrů, 50 gramů. Když to uděláte červeno-zelené, tak budete mít krásný vánoční. Jo, tady to mají sladěný, aby to měli, že jo. No, prostě jaký barvy máte v bytě, tak je převažující, tak jak je to tak hezky udělaný, že jo. Tady je ten návod. No a ještě jsou tu štoupny, háčkovaný. Ty jsou taky super. Protože máte třeba pak takhle se nosí, že jo, ty kratší kalhoty, tak tam krásně dáte. Nebo když máte silonky nebo nějaký legíny, tak je na to taky hezký takhle dát si štoupny do bot. No, tak je to hezky vidět. Tam máš štoupny. A háčkování tak jednoduchý, můžete klidně dokola, nebo to pak sešít, to vám tady vysvětlej, nebo ty zkušenější háčkařinky, ty určitě vědí. Je to z merina, 50% merina, 25% akrylu a 25% mikrofiber, no. Teď si nemůžu vzpomenout, co to je česky. Takže jsme na konci. Jsem ráda, že jste mě sledovali. Doufám, že jste měli dobrý kafíčko. A časopis si užili. Napište mi do komentářů, co byste chtěli vidět ve videích při prohlížení časopisu. Co by vás asi tak zajímalo? No, samozřejmě mám i nějaký další háčkovací, protože taky háčkuju, i pletací. Určitě něco najdeme, co by se vám mohlo líbit. Tak mi napište, co byste asi tak chtěli v těch videích vidět. Já se s vámi dneska loučím. Budu moc ráda za všechny lajky, za palce nahoru. Komentáře mám moc ráda, to víte všichni, takže se na ně moc těším. A kdo nemáte odběr, klikněte na zvoneček a neuteče vám žádný moje video. Tak se opatrujte, nezapomeňte pořádně pít. No a zase příště. Ahoj!